opakování dělení číslem 8, strana 20, cvičení 2. Přečteme si zadání, vypočítejte. Zakroužkujte podíly, které jsou menší než 5, takže po výpočtu kroužkovat podíly menší než 5. Tak, jdeme do počítání, vy si co? Zavřete oči, výborně už máte, já diktuji příklady a vypočítejte.

56 děleno 8 rovná se 7. 24 děleno 8 rovná se 3. Tak, výpočty jsme skončili. Šlo to? Jestli ne, tak ještě nějaké opakování dělení číslem 8. No, ale ještě podíly. Podíly, což je výsledek dělení. Vše bylo na dělení. Vybíráme ze všech výsledků menší než 5. Takže tady, to je menší, to je menší než pět, to je menší než 5. Na závěr. Pro jistotu vždy ještě jednou zkontrolujeme. Chyba se vždycky může někde vloudit, ale nám se nevloudila, my jsme to vypočítali dobře. A já vám věřím, opravdu vám věřím, že jste poctivě si zopakovali dělení osmi.